Dobrý den, jmenuji se Martin Kubík a dnes vás vítám v oblíbeném parku Sacré Cœur. Dolů se můžete vydat do obchodního centra Nový Smíchov, nebo pojďte za mnou pár minut se podívat na luxusní byt 2 plus KK, kde jinde než v rezidenci Sacré Cœur. Pokud máte rád jeho office, tak tohle místo se vám určitě zalíbí. Dům s kvalitním architektonickým řešením, 24 ostraha, recepce k dispozici, moderní kuchyňská linka, dobrá dispozice bytu, sezení venku na terásce, to by mohlo být všechno. Co vy na to? Tak to ještě není konec. Protože je tady tato zahrádka, kde si užijete relax a pohodu. Pište, volejte a budu se tady na vás těšit.